těm bombičkám. Já vám je ukážu. Vypadá to asi nějak takhle a funguje to tak, že máte takový otvor, bombičku tam dáte, utáhnete pořádně a to je ta středně silná varianta. Zase si můžete vybrat rychlost palby, normální, střední, vysoká, vysoká ne, co to malou. A pak jsou takový hodně silný. A teď nevím, jak se to jmenuje, a je to něco podobného jako ten Green Gas, akorát, že máte nějaký samopal, máte velký zásobník, takový tučnej, znáte ho možná. A v něm jsou kuličky. A jak tam jsou ty kuličky, tak funguje to vlastně jako Green Gas. Ty jsou kuličky, na zádech máte takovou velkou bombu. Abyste si to měli představit, tak je to hodně větší. Na zádech máte bombu, tam bomba máte tady hadici do toho zásobníku a je to prostě strašně silný. Takže asi tak. Tak a u dalšího videa se vidíme. Čau.